Čau lidi, vítám vás u videa rozdílu Fraps versus Camtasia Studio. Trošku dělím to na jízdě. Omlouvám se vám. Camtasia. No, Fraps máme. Fraps. Tady Camtasia. Takže, co myslíte, že je lepší? To mi tak napíšete. Pak mi napíšete, ale já si myslím, že je lepší Camtasia Studio. Vy tam můžete stříhat, tak. Třeba si tam dá okénka do toho psát. To je všechno. Tady to je všechno. Můžete dát třeba tady to tam něco píšete, tady do toho, to je jedno úplně. A můžete natočit a ji mixovat, stříhat, dávat do toho písničky, možná třeba pár videí, které se mi povedly. No a po Frapsu tady je blbé, že tady se musíte zaregistrovat. Ještě dostanu plnou verzi, to je blbé. Podívejte. Online register can loop recording. To znamená, že musím mít plnou verzi a máte plnou verzi, tady to generál, tady jak je to super Fraps and register to get future, tak tady i místo toho psaní, omlouvám se, tady by mělo být správně vaše jméno. Tady to měla být plná verze, já jsem to stalo na ložku a konečně to není tu. No a s Camtasia Studio zažijete plnou legrace, zatímco s Frapsem ne. Tady máte mikrofon a tady už natáčím. Tady si můžete nastavit delete, pauzu nebo stopnout. Takové. A tady si to můžete stopnout. Vlastně Camtasia Studio je o miliardu lepší. Jestli vám to pomohlo, tak mi dejte odběr nebo aspoň. Čau.